Přátelé, já vás také zdravím stejně jako Ormus v Diablo 2 Remoded, modu pro Diablo 2 Resurrected. Pravděpodobně všichni víte, o co se jedná. Vracíme se tedy do třetího aktu, kde jsme splnili víceméně všechno, co jsme potřebovali a už zbývá pouze doběhnout k Mephistovi. Já jsem měl trošičku čas v tom mezidobí, než jsem začal hrát další díl. Čekal jsem třeba na to, až se mi uvaří večeře, připravoval jsem si nějaké věci a tak dál. A ten čas jsem využil k tomu, abych si nafarmil nějaký penízky, takže tady se můžete podívat, že mám v bedně po 2,5 milionech všude, víceméně. Tady mám třeba taky 2,5 milionu, dobře, a nějakých cca 400 tisíc k dobru, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 8, jestli se nepletu, tak je to 20 milionů goldů, plus tady mám v zásobě ještě 1 milion k dobru, který už jsem nikam nevešel, takže můžeme vlastně všechno vrhnout směrem k runám a vyzkoušíme si, jaký máme v uvozovkách streamerský štěstí tentokrát. Takže koupíme 2 goldbary, nebo respektive budu kupovat po 2 goldbarech a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže takhle. Teoreticky jich vlastně můžu koupit rovnou víc, že jo. Co se zkrátka do mě vejde. Budu takhle jenom přebíhat k bedně, na tom asi nic zvláštního není. No a uvidíme. No pozor, Beruna, paráda, že by tentokrát bylo lep. Štěstíčko na mojí straně. Malruna. Další Beruna, no pozor, tak se nám štěstí konečně otočilo prdelí napřed, jak se říká. Pravděpodobně. Tak já si tady dám další peňázky. Tohle vypadá zatím jako docela nadějný start, musím říct. Tak, další goldbary. Stejně více nevejde, dobrý. Tak, další tři pokusy. Jen tak dál, hro. Jen tak dál. Budiš. Cool, tak to je špatný. Koruna. Ale tak zatím to není úplně nejhorší, co si budem. Jako zrovna Beruny už mají docela velkou hodnotu. Malruna teda má jenom jeden bod, takže to není nic moc. Ale Beruna, můžeme se konec konců podívat. Hele, čtvrtá od konce, takže čtvrtá nejlepší runa ve hře. 128 pointíků, to si myslím, že je velmi dobrý výsledek. Takže hnedka 258 v high runách. To si myslím, že je velmi, velmi solidní. Velmi solidní a můžeme v tom pokračovat dál. Takže já si sem zase jenom takhle budu muset přeházet peníze. To přeházování bohužel je kvůli tomu, kvůli té shardstažce nutný vlastně, protože ta hra jakoby neví, že tohle to je shared, respektive, že to není vaše personál, takže se to vlastně nedá vybrat z toho shareu. To je škoda. To jediný vlastně, kdyby třeba nějakým způsobem ještě dokázal Bonzi potažmu někdo jiný vyřešit, tak to by bylo úplně skvělý, protože takhle vlastně jakoby furt musíte přehazovat tam a zpátky, no, ale to nevadí. Tak shell. Jo. A amn, tak to je špatný. Tak tentokrát to úplně tak nevyšlo, nevadí. Tak depozit. Samozřejmě neutratím úplně všechny ty goldy, nějakých, že jo, třeba toho cca 500 000 si nechám k dobru nebo něco takového. Podle toho, jak to půjde dobře. A příště bych třeba případně udělal znova to stejný podle toho, jestli budu mít ještě nějaký čas na natáčení, respektive mezi natáčeníma, takže nebojte se, o nic nepřijdete. Další runa. A tak tohle byl špatný run.
Tohle byl hodně špatný rán. Nebyl to tak špatný úplně rán jako na samém začátku, když jsem to zkoušel minule teda. Ale měl bych si představit trošku lepší drop. Ty berruny nás tak jako namlsaly hnedka z kraje, to je pravda. A teď najednou se to maličko zadrhlo. Tak, takhle a už máme k dispozici jenom nějakých 7,5 milionů, něco takového. Další tři pokusy. Uf. Uf, tak to je zlý. Pojďme něco dobrýho. Gul, no, to už je lepší. Guluruna, to už je konečně aspoň trošku něco lepšího. Gulurana není nějak úplně výrazně vysoko, je to Hajruna, ale to je ze všeho nejdůležitější, aby to zkrátka byly Hajruny, protože ty nejdůležitější runové slova zkrátka jsou opravdu drahý na ty Hajruny a bez toho se zkrátka člověk nehne. Bohužel tam je blbý to, že opravdu je to exponenciální, že jo, takže já jsem sebral třeba teďka Ghoul a jsou to jenom 4 bodíky oproti těm berrunám, kde to je 128, takže ten násobitel té hodnoty je skutečně jako obrovský, je masivní a proto vlastně ani není Hajruna jako Hajruna, jo, takže furt je to dobrý, i ty 4 body jsou dobrý, protože prostě nějaký runový slova za to postavíte, ale další Ghoul. Zodruna, OK, tak konečně můžu taky se zařadit po boku vás ostatních, kteří mají Zodrunu a můžeme společně oslavovat, takže jo, povedlo se, je to tam. Uf, jsem teda nečekal, že by mohla padnout i Zodruna. Tentokrát jako vypadly nějaký Hajruny, takže mám z toho takový jako pocit, že ta šance asi nebude úplně stejná, jak jsem minule říkal, že to bude jako 33%, bude asi jako rozdělený nějakým způsobem, že přece jenom ty Lowruny budou mít možná trochu větší šanci na to, že dropnou. Ale otázka je, jak moc velký rozdíl tam je. To nevíme. Tak a poslední teda pokusy. Sur. Paráda. Dobře. A další sur. Tak tentokrát teda musím říct, že jako hodně solidní teda. Tak, takže tady máte vlastně, se podíváte, tak tady je Gulruna. A Sururuna je až tady, takže dalších 64 bodů, takže z toho bude poměrně dost. Zbylo mi, kolik mi zbylo, já to asi z toho takhle vyndám. Ještě depozitnu, jestli bych měl třeba ještě na jednu. To je kolik, 1,5 milionu, když bych koupil, ale jo, ještě jednu runu zkusíme. Tak. A je z toho Falruna. Tak to je midruna, no, celkem taková normální. No, takže nakonec velmi, velmi solidní. Zvlášť ta Zodruna, že jo, to je prostě 1000 bodů a to je jako Brutus. Takže máme v Hajrunách 1418 bodů najednou. To je masivní rozdíl oproti minulé, takže vidíte, že skutečně je to hodně, hodně o náhodě. A člověk zkrátka nikdy neví, co tam může vypadnout, no. Díky tomu, já teďka můžu přemýšlet nad nějakýma dalšíma runovýma slovama. Určitě to nechci zase rozfofurovat, když je pravda, že pak budu moc později, ale přemýšlím, jestli bych neměl udělat třeba nějaký runový slovo do toho mageplateu. Je to asi jedno, který vezmu, takže bych vzal klidně tenhle ten.
Ten smoke, který já mám na sobě, rozhodně není špatný. Jo, druhý smoke má teďka náš žoldák, takže tam jako já nejsem úplně povinovaný vlastně to utratit. Spíš přemýšlím, jestli by se nedali udělat i nějaký boty. Když už tady mám tohle, já můžu používat, že jo, tyhle ty boty Nature's Kingdom, který jsem našel, protože nejsem zase úplně jako povinovaný používat jiný, když budu mít tenhle ten amulet. Jo, protože tenhle amulet je v podstatě to nejlepší, jestli co já v tuhle chvíli můžu najít a nemá moc smysl hledat něco dalšího, když chci kombinaci všech těchto těch předmětů na další úrovni. Takže tam to jakoby nemá žádný takhle jako rozdíl v tom, co budu reálně používat. Tady spíš jde o to, že já nemám ty base itemy, které bych potřeboval na ty runové slova, jo? Takže ono to nebude zas až tak jednoduchý. A můžeme se na to podívat. A co se týče torza, kde pak máme torzo, tak samozřejmě bych mohl udělat enigmu, že jo? Která je za 384. Že problém je trošičku v tom, jestli vůbec chci, protože u té enigmy je prostě problém, že už to chce dát do nějakého dobrého armoru a chtěl bych tu enigmu udělat ideálně do Archon Plateu právě, takže by byla jakoby škoda pro mě teďka utratit 384 bodů za tu nejlepší runový slovo. Jo, i když je samozřejmě trošičku otázka, jestli to je vůbec nejlepší runový slovo. Takže uvidíme, co tady ještě najdeme. Bone se nás netýká, Bramble se nás netýká, Chains of Honor. Tam jsou hodně ty resisty, no. Tam právě já s resistama dost bojuju, takže tam je právě otázka, jestli třeba ty Chains of Honor nejsou lepší. Stejně jako Enigma dávají plus 2 all skills. Na Enigmě, co je ještě trošičku vlastně paradoxně špatně pro mě, je to, že tam je 45% faster run walk. Což je pro mě úplně jako extrémní, už takhle běhám rychle, takže to není úplně, v tuhle chvíli není úplně ideální, co bych asi chtěl. Ale určitě se dá vymyslet něco jiného. Dures asi těžko. Tak je tady ta Enigma, musíme to projít, co tady vlastně je. Fortitude vám dá akorát defenzi, nedá vám ten damage a je tam faster cast rate, takže to pro mě není až tak důležitý. Gloom, ne. Ne, to ne, mist ne, peace ne, principle ne, prudence ne. Rain je druid, smoke je klasika, stealth je klasika, stone je klasika, aqua na začátek. Tady je ta treachery, která dává increased attack speed, ale bohužel nedává ty resisty. To je jediný problém, který já s tím jako mám. A dál tady žádný torzo už potom není. Jo. Takže z tohohle toho se dá jako poznat, kam bych asi mířil. A tady já potřebuju najít teda circlet, který má teda tři sokety. No. Tohle by bylo fakt super. Jinak asi nic. Na glav se potom podíváme. Nic jiného tady mě v tuhle chvíli nenapadá. Takže se musím rozhodnout, no, jestli Enigma anebo Chains of Honor asi. Protože damage reduced by 8% je tak jako tak. Jo, Enigma, damage reduced by 8%, Chains of Honor, damage reduced by 8%. Tady bohužel ale není increased magic find, respektive je jenom 10%, kdežto na Enigmě máte plus 1% za level, takže já když jsem teďka na 80. levelu, tak je to 80% increased magic find, což je dost jako masivní. Je tam nějaká síla navíc, trocha životů, OK, ale kde jsou rezisty, že jo? To je ten problém. Jo? Na Enigmě nejsou rezisty. A rezisty jsou něco, co já potřebuju, takže tady asi vyhrává ten Chains of Honor, protože tam je i Life Stolen per hit, je tam teda nějaká ta síla Replenish Life, to úplně nevyužiju, ale Chains of Honor jsou podle mě asi lepší.
Jo, když pak na čármech nazbíráte rezistence, tak asi se to dá nějak jako povyměňovat, ale myslím si, že Chains of Honor jsou pro mě v tuhle tu chvíli lepší. Nebo se pak můžete rozhodnout místo té Enigmy teoreticky pak ještě používat tu Treachery, protože na Treachery je 45% increased attack speed. To dokáže taky udělat poměrně dost, když vám chybí ty breakpointy. Nicméně breakpointy mi nechybí, takže Dol umber ist. Tak. Takže. Tak, máme tam Chains of Honor a můžu to rovnou vyměnit. 60 rezistence, takže ještě o dalších 10% rezistencí navíc. Ještě si to tady můžu radši rovnou, bych na to nezapomněl. Tak. A tady se vlastně můžete teďka podívat, jak to bude vypadat. Jo, ten damage povyskočí o nějaký 200. Mana víceméně až na to pár drobností stejná. Rezistence na maximum. Jo, což je pro mě dost důležitý. Jo, jinak ta třeba defense není v podstatě lepší, jo, což je zase jako další trošičku problém, že pak někdy vyhrává potom i ta defenze pro některé ty buildy, hlavně když hrajete na blízko, tak třeba místo Chains of Honor byste tam na druhou stranu zase chtěli třeba pro žoldáka, tak byste tam chtěli třeba buď Fortitude, právě kvůli těm 300%, a navíc je tam plus jeden life za level, což jako na žoldáka je právě úplně skvělý, takže na žoldáka bych tohleto asi udělal. A nebo prostě jakýkoliv nějaký jiný armor, který tam má vysloveně jako defense. Třeba tohle, že jo, ten Gloom je právě skvělý v tom, že vy nepotřebujete radius na žoldákovi a dává to docela dobrý vlastnosti právě pro toho žoldáka. Jo, ta Fortitude je právě dobrá v tom, že jsou tam docela solidní rezisty, jsou tam i maximum rezisty. Takže v tomhletom ohledu asi bych řekl, že Fortitude je maličko lepší, ale samozřejmě záleží na tom, jestli si můžete dovolit ty high runy utratit nebo ne. Takže to je, co se týče teda tohodle. Já mám teda ještě k dispozici boty, ale pochybuju dost, že bych tam na botách měl něco zajímavého. Fire resistance cannot be frozen. Cannot be frozen zní docela zajímavě, protože bych to mohl využít na jako vyměnit ten Ravenfrost, ale nic jiného vám to moc jako nedá, takže to není úplně nutný. All resist. Faster run walk, to je něco, co já právě vůbec nepotřebuju. Increased magic find. Increased gold, nějaký rezistence. Fakt není jako nutný, takže ta Nature's Kingdom je pro mě nejdůležitější kvůli tomu summoning poweru, že ten asi těžko budu moct měnit. A nevím, jestli jsem chtěl něco ještě dalšího. Belt. Já potřebuju summoning power. Tady je bohužel spell power. To se mi vůbec nehodí. Mrknám jenom tak v rychlosti, jestli tady není nějaký. Tady je taky spell power, je tady sanctuary aura, ale faster cast rate. Jako vidím tady na spoustě těch dražších nových runových slovech faster cast rate, což samozřejmě té sosce může dost jako pomoct, ale ostatním charakterům teda moc ne, takže to je, bych řekl, trochu slabší. A řekl bych, že teda sorcererka to bude mít hodně, hodně jako good. Hodně good.
No a určitě tady budu určitě čekat na ty sirklety, no. Jako sirklet knowledge je jako hodně hustá, no. Máte maximum life 17%, maximum mana 15%, regenerace budíš, damage reduce 25%, to jsou úplně insane věci, takže to určitě budu chtít pošetřit. No a co se týče teda teďka bows and crossbow, tak je jasný, že já to budu chtít dát do toho Oblivionu. 1025 bodů, na to budu potřebovat ale nejdřív právě najít nějaký ten luk, takže tisíc, kolik jsem to říkal, tisíc něco, 1200 mám k dispozici, takže v pohodě. Ještě přemýšlím, teoreticky si to jako můžu nechat, nebo můžu teďka utratit i za co jsem to říkal, že mu dám, ten Fortitude, že bych mu dal tomu žoldákovi našemu. To je 32 bodů, to je pořád ještě dobrý, takže El Sol Dol Lo, ale co já bych potřeboval je, ty jo, já na to ale nemám teďka prachy. Musel ještě narychlo vydělat nějaký peníze, protože co já můžu udělat je vlastně, že udělám Mage Plate, Ethereal a pak Socketed. To znamená, jestli se nepletu, tak nejdřív dva gold bary a pak jeden na Sockety. Tady asi pro Barbara nic takového dalšího nemám. Takže tohle a co se týče zbraně, tak zatím na něj nic dalšího dávat nebudu, nechám mu tohle. A pak bychom se případně později rozhodli jinak. No, ale ten armor pro něj může být taky docela jako dobré. Já přemýšlím, jestli se mi to jako teďka chce utrácet nebo ne. A co má vlastně za boty? On má ty Cygny společně s těma Gauntletama. Že já bych mu teoreticky mohl udělat lepší boty, ale boty tady asi pro něj nebudou žádný jako zásadní. Cannot be frozen, jako nechce se mi utrácet 500 high runy do něj, to si myslím, že právě nemá moc smysl. Tohle by bylo vysloveně jenom kvůli pár rezistům. Je pravda, že 30% faster run walk by mu pomohlo, že by běhal fakt rychle. Ale jinak si nemyslím, že by tady bylo pro něj vysloveně něco nějak extra důležitýho. Tohle určitě ne, Nature's Kingdom taky nepotřebuje. I když tam je teda Meditation Aura, ale to budu mít na sobě, takže to úplně nutně nepotřebuju. Jako ten Armageddon do budoucna by byl asi nejlepší, jo? Protože tam máte jak ten Blaze, tak je tam Crushing Blow, je tam Fire Resistance, Cannot Be Frozen, to je všechno vlastně, co on potřebuje, takže v tomhletom ohledu opravdu ten Armageddon pro něj je hodně dobrý, ale 500 high run zatím v tuhle chvíli se mi za něj utrácet nechce, takže asi teďka zkusím narychlo sehnat ještě nějaký ty peníze. Tohle si tady někam teda schovám. Narychlo sehnat teda nějaký prachy a udělat ten Mage Plate. Vzal bych teda tenhle 259. Nevím teda, přiznám se, kolik je maximum. Superior by bylo taky super, kdyby bylo, ale není, nevadí. Stávají se i horší věci. Takže jenom abyste viděli, jak to vlastně funguje, že jo. Vždycky koupíte gold bar. A jo, já jsem si vzít ještě ten token, který mám v bedně. Tralala, vrátíme se zpátky. Jo, a vlastně s tím tokenem to děláte takhle, protáčíte to, protože ten gold bar stojí méně než půl milionu, ale reálně, když ho máte v inventáři a dáte ho sem s tím tokenem, který stojí jenom jeden gold, takže to je zadarmo, tak vám to tady z té hordy vydělá půl milionu. No a takhle to vlastně protáčíte, než takhle, šup, šup. Než vlastně vyděláte dost peněz na to, abyste ty goldbary mohli koupit dva. Ale
Na začátku to chviličku trvá, než protočíte právě ten jeden, protože máte vlastně za každý gold bar vydělaných těch, já nevím kolik to je, že 29 tisíc, něco takového. Takže to právě chvilku trvá, než to protočíte tolikrát, abyste vydělali v té stažce na další gold bar. Jo, vidíte, že já jsem začínal vlastně jenom na pár goldech, 100 tisíc něco mi tam zbylo a teď už mám 300 tisíc, 350 a už se pomaličku blížím té chvíli, kdy budu mít vlastně na dva goldbary. Jo, a od těch dvou goldbarů už se pak zase odrazíte, že můžete rychleji ty věci protáčet a kupujete ne jeden goldbar, ale dva, z dvou vyděláte 40-50 tisíc nebo kolik to je a zase se dostáváte potom do té fáze, že si můžete dovolit koupit tři goldbary a takhle to potom vlastně jenom točíte a dokážete během poměrně několika málo minut vydělat docela značný prachy. Jo, takže vlastně takhle, šup. Teď už kupujeme po dvou. Takže každý to protočení teďka bude zase o to rychlejší, protože to klikání je zhruba stejně rychlý, jako když to děláte po jednom. Až na to, že tady to potom děláte po dvou, po třech, případně i po čtyřech, takže ten nárůst peněz je od nějakého počtu těch goldbarů potom rychlejší a dokážete vydělat těch goldů docela dost. Já jsem vlastně začínal vydělávat ty goldy dneska, v průběhu těch posledních dvou dní, tak jsem začal vlastně vydělávat v podstatě od nuly, což jste viděli, že jsem tam neměl nějak moc extra goldů schovaných, takže jsem měl v podstatě od nuly. A celou tu stažku, včetně těch shared záložek, takže těch 20 milionů goldů, já jsem byl schopný vydělat odhadem tak za hodinu. Jo, půl hodinky jeden den, půl hodinky druhý den. Když prostě čekáte, až se vám třeba uvaří brambory na oběd nebo něco podobného, tak toho můžete úplně jednoduše využít. Můžete si takhle vydělat. Takže už jsem to zmiňoval nějak minule, že jediný, co mě na tom trošičku jako mrzí a trápí, je to, že to je vlastně jakoby čítování, že jo? Jsou to prostě nekonečné peníze, které vy si takhle můžete vydělat a tím pádem to, že potom vypadne třeba Zodruna, Beroruna a další Hyruny, ze kterých jsem měl samozřejmě ale štěstí a byl jsem teda jako rád, měl jsem z nich radost, tak ta radost není samozřejmě taková jako když to najdete, protože tohle to je jenom otázka času, než se k tomu propracujete. Já tady zkusím vydělat těch peněz dost na to, abych měl aspoň na 4, 5, 5 goldbarů. Přesně něco si samozřejmě schovám ještě do bedny, protože 3 goldbary budu potřebovat na ten mageplate. Takže teď, kdybych to utratil všechno, tak mi zase nezbydou vůbec žádný peníze. A to by nebylo úplně ideální. Takže já budu potřebovat ideálně těch goldbarů 5. S tím, že 3 utratím a dva si nechám jako do zálohy, takže budu mít ten milion goldů. No, a kdyby náhodou se něco jako podělalo a já jsem potřeboval nějaký peníze, tak abych je v zásobě měl a hlavně to je i taková ta železná zásoba, ze který vy pak právě můžete protáčet další ty goldbary. Jo, ze který se vlastně jako, protože když to děláte jako úplně od nuly, nebo určitě co potřebujete 100% mít, je zkrátka těch 472 tisíc. To je prostě nutný, to je úplný minimum, abyste vlastně tenhle ten systém mohli začít protáčet. Že i kdybyste měli 472 tisíc plus nějaký ty drobný, tak by vám to v tu chvíli stačilo na to, abyste měli nekonečno peněz. Jo, takže to je vlastně ten princip, na kterém je to postavený, na kterém to funguje. Proč to takhle reálně Bonzi udělal, se přiznám, že v podstatě vůbec netuším. Tak ještě jednou to teda protočím. Proč to takhle schválně udělal, jako vážně nevím. Jak říkám, připadá mi to trošičku čítování, ale zas na druhou stranu, když to tady je, tak proč toho vlastně reálně nevyužít. No, tohle už můžu vlastně nechat. Tak. A proč jsem to udělal teďka takhle, je vlastně to, že já dám do bedny ten armor, dám tam dva goldbary, tím se z toho stane
Ethereal Mageblade, který má o 50% větší defenzi. Pak tam strčím jeden gold bar a tím tam udělám 4 sokety v něm. Jo, protože na žoldákovi se neničí výbava, takže ethereal věci jsou na něm důležitější. Jo, tohle, takhle a mám tady právě ten milion v té stažce. Takže to jsem jenom takhle narychlo chtěl vydělat nějaký penízky a teď se podíváme teda, co stojí. Co nás stojí ta Fortitude? El Sol Dol Lo. El Sol Dol Lo. El Sol. El Sol. Dol Lo. El. Sol. Dol. Halo, a je tam Fortitude. Jo, a ta Fortitude je dobrá v tom právě Fetereal, že má teďka 1100 armor, což je docela už právě dobrý. 100 životů přidává, to je fajn, all resist 27, myslím si, že je velmi dobrý, takže takovýmhle nějakým způsobem potom, když nazbíráte, tak se můžete dostat takřka k všemu, co potřebujete. Nicméně znovu tady říkám, chci podotknout jeden jediný problém, který s tím vlastně je spojený, a to jsou ty base itemy. Je sice hezký, že vám hra umožní se k těm předmětům takhle jako dostat, ale jo, i ten damage mu tam povyroste pěkně. Tak dává to dokonce damage. OK, tak to potom jo, ona tam ta damage zůstane. Tak je tam jak defenze, tak damage. Takže on má teďka docela solidní damage. Ale chtěl jsem říct, že vy sice díky těm goldům nazbíráte ty runy a všechno, ale nenazbíráte tím právě ty base itemy, které potřebujete pro sebe nebo pro toho žoldáka. A to je ten problém, že vás to potom nutí jít do toho endgameu stejně tak jako tak a máte tam potom trochu problém. Tady se můžete podívat, jaký je mezi náma teďka rozdíl, že já mám defenzi 650 a on má 2700. A to nemá ani štít, takže je na tom velmi dobře, co se týče obrany. Je na tom velmi dobře i co se týče damage. Ten damage máme v podstatě oba dva stejný, takže on bude dávat stejný damage jako já. A co se týče životů, tak já mám 900 životů a on má 1800 životů, takže má jednou tolik. A plus ještě bude mít potom navrch další životy, když použije... teď nevím, jestli je to z tohohle, jo, když má tu auru. To je, pro něj je to dalších 14%, takže velmi, velmi solidní. Navíc má ještě maximální rezisty, a nejenom že maximální, ale ještě ten maximální práh má samotný posunutý, takže Cold 90, Lightning 80, že gloomové by pro něj neměly být žádný problém. A uvidíme, jak to půjde, no. Uvidíme, jak to půjde. Priorita je teďka teda zabít Mephista. A doufat, že nám dřív nebo později vypadne nějaká Grand Matron Bow anebo Matriarchal Bow. A od toho bychom se mohli odrazit. Takže teďka máme snad všechno, co jsem potřeboval. Budeme muset teda bohužel zabít znovu Travinkal. To je jenom taková jako jedna z nevýhod vlastně toho, když si zabijete Travinkal. Třeba ještě dřív než pak pokračujete v tom hraní. Tak jediný, co já musím teďka tady trošičku povychytat, je kde nám ten Joško jako pobíhá, protože jsem tam viděl unikáta. Au. A samozřejmě, že dostávám trošičku čočku od těch zílotů. Tamhle jsou nějaký probové, asi se tam portnu k němu. Potřebuju, aby to tady Joško s těma valkýrama posekal. Jsou to šampioni, to potom ano. Koronet můžeme vzít, korona může být zajímavá. Tady trošku problém je v tom, že ti zíloti vlastně od vás běhají pryč, protože jste ten Travinkal už zabili. No, to je maličko vlastně jako problém.
problém s tím travinkálem, že ve chvíli, kdy ho zabijete, pak se sem třeba budete nějakým způsobem vracet, abyste to tady farmili dál, tak budete mít vlastně problém s tím, že ty zíloti od vás budou utíkat, nicméně nebudou od vás utíkat ty hierofanti. Jo, to je takový trošku paradox, že ty zíloti vlastně mají z vás strach, ale ty hierofanti se vás nebojí, ti zůstanou stát na místě a budou se vás snažit zabít těma lightningama třeba, co tam mají. No, takže na to rozhodně pozor, aby se vám to potom nevymístilo. Tak já bych potřeboval vylákat možná. To uděláme takhle. Já ty hydry vytankuju, to je v pohodě, jako já potřebuju právě, to jsem potřeboval, abych neskočil přímo jako do tváře někomu z nich. Jinak Joško teď bude hodně v pohodě. Na nějakou dobu, myslím si, že by byl schopný teďka vytankovat úplně cokoliv, takže snad v pohodě. A jdeme hledat Mephista, no. Musím být trošku opatrnej, na co tady narazíme. Můžou tady být Stygian dolové a docela bych byl nerad, kdyby mě vynulovali. Musím být právě opatrný s tím, i kam se třeba portuju, kudy běžím. Je to hlavně o tom najít právě ten třeba waypoint a vstup dál. V podstatě takový nejdůležitější základ, který fakt jako bez kterého se nehnete. Je to v pohodě. Tak, mauleři bohužel dávají Joškovi asi největší damage ze všech monster, na který tady můžeme narazit. Ten důvod je ten, že jako jediní mauleři mají crushing blow na svém útoku, takže se vám může stát poměrně jednoduše, že když by jich bylo hodně a byl tam třeba unika, takže vám zabijou toho žoldáka. A tady je vstup do druhého levelu, super. Že tam se nebudeme zdržovat. A půjdeme dál. Jo, pořád tady vidíte, mají extra fast. Takže tady musím být opatrný i já sám, aby na mě nevlítli, protože by mě uplácali dost rychle. Takový paradox v tom je to, že vám dávají vlastně menší damage, než dávají tomu vašemu žoldákovi. Protože žoldák má víc životů, než máte vy. Většinou. A kvůli tomu právě dostáváte menší damage, protože ten crushing blow dává damage v závislosti na tom, kolik má ten cíl, ten nepřítel, kolik má vlastně životů. Takže čím víc životů nepřítel má, tím větší damage dostane. Takže v tomhletom ohledu Oaken Armor. Takže v tomhletom ohledu právě máte jakoby výhodu trošičku. Dost jako blbý slovo, zrovna výhoda, jo, ona to moc velká výhoda teda není, že vás zabijou trochu pomaleji, ale zase mají základní damage mnohem větší, takže ono to je takový trošku jako takzvaně praštěk uhod, jo, zrovna v jejich případě teda dost doslova, protože vás opravdu dost uhodí a to pro většinu jako slabších charakterů znamená i poměrně rychlou smrt, takže uvidíme, no, jako Joško, ale říkám, když jich tady není nějak extra moc, tak to jako se dá úplně v pohodě zvládnout, když má na sobě pak třeba nějaký lifesteal, no tak to je úplně v cajku, dokáže přežít hodně těch situací, tam právě ti Stygian dolové můžou dost zatopit, protože Stygian dolové právě jak jsou nemrtví, tak ten žoldák si z nich nevystýluje žádný životy, že to může pak znamenat trošičku problémy. A já doufám, že co nejrychleji teda najdu nějaký look, no. Mohl bych samozřejmě vzít i nějaký takový ten klasický diamond bow, že jo, nebo nějaký tyhle ty klasický, řekněme, looky toho běžného typu, jenže ty nepřidávají implicitně žádný vlastnosti pro Amazonku. To je důvod, proč to udělat nechci. A ani se přiznám, že nevím, jak jsou na tom s rychlostí ty luky. A samozřejmě s damagem.
takhle z hlavy úplně nevím. Tak zatím relativně dobrý, tady je prostě pro mě fajn vědět, že ty Valkýry s tím žoldákem to tady všechno potankujou, takže se nemusím o ně bát a tím pádem se nemusím bát ani nějak moc o sebe, že je nechám chvilku někde solo běhat. Hlavně ty Valkýry, že jo, ty Valkýry jsou v podstatě spotřební zboží, takže když zemřou Valkýry, no tak vás to fakt jako nemusí vůbec trápit, protože ty nepotřebujete, ty si vykouzlíte klidně nový. U toho Joška, respektive u toho žoldáka případného, tak tam je to maličko složitější, tam záleží, jestli na něj máte ty prachy. Nicméně třeba v Remodit je dobrý to, že ta cena vlastně za něj se snížila víceméně na desetinu. Jo, co se týče maximum, tak v normální vanilla verzi maximum je 50 tisíc, tady je to 5 tisíc, takže ta cena vlastně za to jeho oživení je desetinová, ale záleží na tom, kolikrát vám předtím umřel, protože to maximum je ve chvíli, až když umře tolikrát, že tam se jako progresivně dostanete. Takže to maximum, řekněme, kolik stojí, tak je desetinový proti tomu, kolik stojí ve vanilla verzi. A vzhledem k tomu, že padá i docela dost goldů už konečně, nějaké rozumné množství, tak si myslím, že se nemusí člověk nějak úplně bát toho, že byste ho museli oživit. Na tom žoldákovi je fajn teďka to, že má na sobě Fortitude i v tom, že Fortitude, nebo na ní je určitá šance na to, že zakástí Chilling Armor, myslím, že to je. Jestli si to pamatuju dobře. Shiver Armor, ok. Je to trošku přejmenovaný. Ale Shiver Armor, který vlastně zmrazí ty nepřátelé kolem. Nebo ne zmrazí, on je možná jenom... Vlastně nevím, jak to říct česky, že jo. Ono to totiž, jako je to zmražení, ale není to úplně kompletní zmražení. Schlazení, tak schlazení bych to mohl nazvat po česku. Takže jakoby zpomalíte nepřátelé a díky tomu máte, respektive vy nebo ten žoldák, máte potom k dispozici další vrstvu obrany, což je taky příjemný. Není to chilling armor úplně, protože ten mrazí nepřítelé. To je právě ten rozdíl, proto jsem hledal ten český ekvivalent, proto chilling. Chilling je vlastně spíš jako chlazení než freezing. Enlightened Plate. Tak pojď sem blbej, že jsem zapomněl všechny ty názvy, jo, nebo opravdu je tady přidaný nějaký další, jsou tady přidaný nějaký další tyjo věci. Druid Oaken Armor. Čtyřsoketovej, tak to můžu nechat. A Enlightened Plate. Zajímavý. Tady je ta koronet, to je akorát odpad, co jsem někde sebral, toho si nevšímejte. No a vidíte hlavně, že když tady není nějaký ten multistrike nebo něco podobného, tak jsme docela v bezpečí. A nemusím mít úplně strach se tady jako pohybovat. No, můžu si dovolit jako dostat i nějakou ránu. No, to jako, kdyby tady byli, já nevím, ghoulordi, tak bych si asi úplně nemohl dovolit tady jen tak pobíhat s tím, že bych čekal, že dostanu pecku, protože bych taky dřív nebo později dostal pecku, která by mě zabila, takže ne, díky. Tak, tady teda minioni, takže uniká. Naštěstí to tam všichni dobře vytankujou. Ten stone skin byl teda nepříjemný, tyjo, Archon Play. Škoda, že nejde jakoby smazat očarování na předměty. Bylo fajn. Joško, jdeš jim tam pomoct. Takže když najdete třeba teďka, já jsem našel magický Archon Plate, tyjo, tak by bylo super, kdyby člověk měl možnost to očarování z toho nějak sundat. Tyjo, fanatismus, tak to je dobrý.
Zatím to tam tankuje Valkýra, což je lepší varianta, aby nepřišla o život. Tak vůbec nevím, co se děje. Jedna Valkýra už dole. Ale jinak zatím dobrý. A Joško si to tady takhle pěkně dal teda solo. Ej, to... Lordi jdou po mně, to není úplně ideální. A je z toho dokonce level, takže si můžu teďka vybrat, jestli nejít do města, nepřeházet ty itemy. Ale asi ne, asi to můžu dát ještě takhle. Myslím si, že jsem na tom velmi dobře, co se týče vlastností, takže to nemusím úplně hrotit. Asi dám něco málo do síly, zbytek pak bude muset jít i do dexterity. A tady teda máme vymaxováno a zbytek budu dávat teda sem. Přemýšlím, jestli dá ten critical strike anebo ty životy. Přece jenom ten decoy jim dá hodně životů. Increase chance to crushing blow by 10%. A tak já dám asi critical, no. Jsme na tom maličko líp. Já nevím přesně. 10 levelů, myslím, že jste říkali, že je maximum. Když to bude na 10. úrovni, tak stejně ještě budu mít nějakou snad rezervu. Tak, tohle šlo. Destroyer, hell, nic. Nízky. No a teď už je to v pohodě. Když už tady zabijete tu první vlnu nepřátel, tak už jste potom za vodou. A udělat pak můžete jedině chybu. No, když najdete, když naběhnete potom k Mephistovi, tak tam už jediný, co se vám může stát, je skutečně to, že uděláte chybu, že máte třeba slabou itemizaci, nízký level a tak podobně. Ale mnohem větší nebezpečí tam právě je na tom začátku, kde dostanete nejvíc damage, protože to tam hlídá banda Ghoulordů, většinou unikát ještě navíc a část toho Travenkálu, takže tam ten damage je nejnebezpečnější pro vás. Ale jak říkám, ve chvíli, kdy to přežijete a zvládnete, tak je to potom v pohodě. No, Mephisto padá jak nic, v pohodě. Joško to tam poseká. A samozřejmě ty Valkýry s Crushing Blowem udělají taky svoje. Nějaká opatrnost je na místě, protože ti Ghoulordi, když jich tady je hodně, tady může být taky ještě unikán, tak bacha na to. Naštěstí tady teda žádnýho teď nevidím. Jsem schopný to tady dát. A scale mail, jo, unikátní. Jo, ale ti Bloodlordi nebo Ghoulordi, co tady prostě najdete, tak oni jak mají ten multishot, tak by vás tam i mohli zabít, tak bacha na to. Ring, Soul Shard, Ring. Dobrá, hele, tady je jedna mana. Dobrý. Bone Breaking Sword je... je ten barbarský meč, takže něco takového bych chtělo taky potom najít. Nevím, jak se jmenuje ta trojková... ta elitní verze, Elite Base. To by bylo fajn vědět, jak se jmenuje. To se pak můžu podívat klidně mimo natáčení, to není v tuhle chvíli až tak důležitý. No a jde se dál, takže tohle si tady schováme pro druida. Mrknem, co tady ještě je. Druid skill levels all resistance plus 20. Dobře. Velmi kvalitní. Hawkmail. Taková klasika. Hawkmail ale tady nechám paradoxně, protože Hawkmail je super levelovací armor, který vám dá docela solidní defenzi. Máte tam cannot be frozen. Jak vidíte, tak required level je jenom 15, takže na 15. levelu mít cannot be frozen je pro třeba jako buildy na blízko dost důležitý, bo dost zajímavý bonus. Jo, ke kterému se jako jen tak někdo nedostane. Přemýšlíme si tu mambu nenechat pro tu sorcererku potom. Možná jo. Potanc nepotřebujeme, to je v pohodě, to nás nezajímá. Tohle to je odpad.
Tohle můžeme strčit sem. Soul Shard můžeme strčit sem. To si tady můžeme takhle někde hodit bokem. A protože já jsem vlastně mambu udělal, nebo udělal jsem z mamby tady staccato mamba z Bloodpact. Udělal jsem z toho Bloodpact a rozdělat nejde. Takže já když bych pak dělal vlastně tu sorcererku jako nový charakter, tak mít tu mambu k dispozici jako samostatný předmět je velmi dobrý, protože tam je 3 mana after each kill, 30 many a increased maximum mana 5%. Těch 5% na začátku neudělá nic moc, ale 10 energie a many, jako dávám to fakt jako spoustu many. Akorát přemýšlím, jestli se to právě vyplatí nechávat vzhledem k tomu levelu. Jo? Tam vidíte required level 40 a na 40. úrovni už byste měli mít s tou soskou takový ty klasické věci, jako je Double Spirit, případně Lore. Tam stačí vlastně Stealth třeba na armoru, ale tam vy můžete mít třeba, tady vidíte Chains of Honor, Mage Plate, docela solidní defenze. A má to teda all resisty a pořád je to required level 35, takže úplně insane runový slovo, který můžete nosit. Stejně jako některé ty jiné runový slova jsou strašně levný na tohleto, takže tady se právě přiznám, že nevím, jestli ta mamba se vůbec jako vyplatí na 40. levelu jí mít. Jo. Jako to očarování jako je dobrý, neříkám, že ne. Tam jediný je blbý to, že v té kombinaci s tím prstenem druhým, tak to není úplně ideální, protože teď nevím, jestli je to prsten nebo amulet, ale nicméně tam jde o to, že na tom druhém předmětu je vlastně faster attack speed, životy, lifesteal, něco takového. A to je něco, co vy vlastně nevyužijete s tou sorcererkou, pokud byste nehráli třeba na blízko, o čemž teda jako dost pochybuju, takže já to asi obětuju, no. Tak, co jsem chtěl tady, jo, tady jsem chtěl prodat akorát tyhle nesmysly, u Halbua ještě můžu opravit. Asi jsem na něco možná zapomněl, že jsem to mohl opravit někdy dřív nebo jinde. A chtěl jsem vyměnit teda už ty itemy, protože si můžu dovolit změnit tu itemizaci. Takže takhle. Ravenfrost, Loyalty a Nature's Kingdom. Tak, a to znamená, že mám teďka komplet to, co chci. Mám na sobě díky tomuhle tomu amuletu Blessed Aim Auru. Tady mám Meditation Auru. A All Resisty. No tak jak jsou na tom Resisty? 44, 30, jako není to nejhorší. Vidíte attack rating díky té blessed aim auře. Úplně super. Teďka tam přeskakuje podle mě nějaká aura, neperou některé ty aury. Jsem si 100% jistý. Regenerate mana 512%. Jo, tady vidíme, že něco tam přeskakuje. V něčem je prostě problém, že některá z těch aur přeskakuje s tou druhou. To znamená, tady je 5% blessed aim, tady je 6 meditation aura. Možný, že tyhle ty dvě aury se jako vzájemně nějak vylučujou, což není úplně ideální. Tady je mana a stolen per hit. Já si myslím, že s manou bych na tom mohl být teďka v pohodě. A díky té summoning power si můžu dovolit i tu čtvrtou valkýru. Takže teďka vlastně to bude o těch rezistencích, který bych někde potřeboval nabrat. Aha, ta je otázka právě kde. No tohle to je docela dobrá koruna, nebo jak to říct, no, na hlavu, jak se tomu říká. Koruna a před korunou je ještě něco. Já nevím, jak se tomu říká, ale to je jedno. Takže bych teoreticky tady na šípech bych potřeboval
Asi kdyby tam byly právě nějaký ty rezistence ještě, protože nevím teďka v tuhle chvíli, kde nabrát rezisty. Jedině opravdu mít rezistence na tom, no, na těch rukavicích, ale hele, dobrý je, že mám i teda dost síly a dexterity na to, abych nosil ty věci. Takže když si teďka sundám ty rukavice, tak to pořád funguje. Takže já na rukavicích můžu mít rezisty. To znamená, můžu vzít i jiný rukavice teoreticky, jo? Nepotřebuju tyhle. Je tam replenish life, life stolen per hit plus 4 tam je. A to je tak jediný asi tak zajímavý, ale mohl bych vzít klidně jiný rukavice, na kterých jsou rezisty. Co? A tady je 15% fire resist. Na Magnus skinu. Takže to je něco, nad čím bych mohl přemýšlet, protože rozhodně je základ mít tam plus 20% increased attack speed. To je základ, ze kterého se jako nehneme. Jo, ale těch možností je díky tomu víc. Tady je jenom 10, bohužel. Mortal Skin nic. A tady asi už nic mě nenapadá. Vycraftit možná nějaký by se dali, vygamblit taky, ale spíš to teda hraje asi ve prospěch nějakého runového slova dalšího. Tak já si tady nechám ty věci jako levelovací, jsou to všechno fajn věci, i ty prstínky, amulety, z toho ještě některé postavy můžou docela dost těžit. Tak a když se podíváme teďka na runový slova, tak si můžu vybrat jakýkoliv runový slovo tady, který dává 20% increased attack speed. Teoreticky, jo, protože tady jde o to, že increased attack speed, tady já mám 49%, a já nevím teďka v tuhle chvíli takhle z hlavy, kolik je ten breakpoint, takže pokud bych měl tu možnost přesáhnout ten breakpoint třeba na 39, tak nemusím mít 10% faster increased attack speed, ale jenom teda místo 20 můžu mít jenom 10 a díky tomu můžu mít i pak třeba jiný runový slova, ale nejsem si 100% jistý, takže jo, třeba tady je taky life stolen per hit, mana after each kill, klidně použitelný. Open wounds, blood teda mám. Increased attack speed, tady kdyby člověk vlastně trefil max roll, 15% by taky nebylo marný. Tady jsou resistance, lightning a fire. Síla drain life je blbost. Spíš kdyby tady byly fakt jako resistance, no. Envy. Envy nevypadá vůbec špatně. Přemýšlím, jestli jsem ochotnej obětovat těch 5% maximum life a maximum money, no. Furt nějak o tom nejsem přesvědčený. A jiný gloves tady vlastně nejsou, jestli se nepletu. Spellblade, Claws, Katanas, ne. Se radši jenom podívám, abych nelhal, ne, nic dalšího tady není. Takže ta blat jedině opravdu teoreticky pak ještě, tady máte totiž možnost recepty a tady je crafting. Kde asi ten blat je tady nejlepší, protože je tam life leech pro ty charaktery. Tady jsou thorny, ty jsou v podstatě k ničemu. Mana regen, anebo reduced physical damage, taky není jako úplně špatný. Jo, tady je magic staška, takže kdybychom vzali třeba, tady jsou gauntlety. Jak je možný? These stats will be applied in addition to your random lero. Si můžete dokonce i vybrat, to je tady úplně změněný. Že tady máte manu,
Tady místo Life Leech můžete mít vysloveně Life nebo Crushing Blow. Tady je ale otázka samozřejmě... docela zajímavý, ale tady je otázka právě jak... Okay. Jak to funguje... Knockback... Jak to funguje s tím, no... s tím samotným craftěním a jaká je šance, že tam budete mít třeba ten attack speed a ty rezistence. Navíc musíte dodržet i druh předmětu, to znamená, když je tady napsaný heavy gloves, tak to musí být heavy gloves. Může to být elite base nebo exceptional verze. Jo, ale v základu to musí být heavy gloves, takže vy se musíte podívat, jak vypadají heavy gloves a podle toho potom musíte hledat právě ty příslušný rukavice. Takže tady to ve výsledku jako není vůbec špatný. Ale co to chce? Nefruna? Rubín? To by nebyl takový problém. Jewel. Jewely problém už jsou, no. Jo, ale dá se vycraftit. Určitě by se dalo vycraftit. Jo, jinak heavy gloves, samozřejmě se musíte podívat, jak vypadají. Pokud byste si nepamatovali, ideální na to je u teďka Edirima, ale z klasicky že u Gamblera se podíváte vlastně na ty předměty, které prodávají, tak tam ty názvy těch předmětů jsou vždycky normál verze. Může to být exceptional i elite base, ale to vy nevidíte, vy vidíte v základu, co to je za druh předmětu. Takže já když vím, že chci heavy gloves, tak to tady budu protáčet a můžeme se podívat, jak vypadají heavy gloves třeba, jo? Tady ne, tady žádný nevidím, tohle to jsou leather gloves, tohle to jsou chain gloves, tohle to jsou heavy gloves, takže tyhle ty rukavice prošitý vlastně tady s těma cvočkama, tak pokud takový byste našli někde na mapě, jenom normál, že jo, tak si je můžete nechat a můžete je využít na ten crafting, což bych teoreticky mohl, že jo, já se jenom podívám, jestli zrovna jsem chtěl nacházet ty nebo něco jiného. Crafting. Přemýšlím, co jiného bych jako chtěl za vlastnosti. Knockback asi úplně ne. Tak nutný není. Uplat teda je Life Leech. 3%, ale není zrovna nějak úplně extra moc. 1 až 3%. Caster. Asi ani ne. Mana per kill, 1 až 3 mana per kill mě tak jako nezachrání moc. A ta safety jsou cold resisty, no, tam tohle to mě docela láká. 5 až 10 cold resist, že cold resisty mám jenom 33%, tak cold resisty by se mi tam nabízely asi jako nejlepší z nich. Takže ta safety, takže to chce magic gauntlets. Jo, takže když se zase podíváte, jak vypadají gauntlety, tak můžete hledat, měly by to být... Gauntlety jsou trochu blbý, tohle to jsou light gauntlety. U gauntletů je blbý ale to, že chtějí hodně síly. Můžeme se jako podívat, já nevím, kolik mám teda peněz. Relativně dost, tady to jsou gauntlety. No, jsou to taky ty palčáky, že když si jedny koupím, ježiš, já koupil zrovna Saigny. Tak to je hodně lol teda. Ale když se podíváte, tak chtějí 60 síly v základu, což je poměrně dost. Jo, ale můžete hledat jiný verze, mělo by to fungovat. Můžeme to pokonec konců potom vyzkoušet. Ale v tuhletu chvíli můžu jít normálně dál. Tak. Takže opravit itemy a... To je asi vše, co jsem tady chtěl dělat, no, vyzkoušíme, jak to všechno funguje. Uvidíme. No, musím být právě trošku opatrný, jak to tady bude s tím přežitím, protože přece jenom ty rezisty jsou nízko. Ty cold rezisty naštěstí tolik nevadí, potřebujete mnohem víc třeba lightning rezisty, poison rezisty a fire rezisty. Ty fire resisty já mám taky slabší, takže tam musím být trochu opatrný, abych toho pak nelitoval. A
lurkři jsou trochu nepříjemný teda, protože lurkři na mě můžou na mě naskočit, to by se mi asi úplně nelíbilo. Tak, tady monstra v zásadě mají větší počty životů, takže musíme být trochu opatrný. Že to bude zkrátka trochu díl trvat, než se to tady zabije. A už mě dohnal levelem. Thresher. Jo, takže... Tady to bude trochu díl trvat, než to jako zabiju, ale zase na druhou stranu těch monster tady není úplně nějak extra moc. A ten čtvrtý akt je kratší, že jo, standardně než ty ostatní akty, takže řekněme to oč tu půjde. Hello armor, diamond, ne. Já se schválně budu pokoušet najít ty rukavice. Grand Crown, 85. level, viděl jsem dobře. To by mohl být. Jo, jak se to jmenuje, ale by si člověk pamatoval, jak se ty věci jmenují. Unikát, jeden z nejvzácnějších předmětů ve hře. Crown of Thieves, tak to není nejlepší předmět ve hře. Crown of Thieves, life mana, life stolen per hit, no. Ty, jemu by klesly ty lightning resisty, to je škoda. By pak musel mít něco jinýho. Že tam jde o to, že já na něm chci mít life stolen per hit. Teďka má 10%, takhle by měl 19%, což je masakr. Ale problém je v tom, že by neměl ty maximální lightning resisty a to já chci, aby měl. Zase si říkám jako těch pár procentíček jako neudělá zase tolik. 20 síla, hit consistent flee. A já mu to asi nechám takhle. Protože to, co on vlastně může přijít na těch rezistencích, že jo, že pak dostane třeba trochu damage navíc, tak ale může vlastně reálně dohnat tím, že má prostě ten lifesteal, takže si to všechno vystýluje ty životy, takže vlastně je to lepší takhle. Great bow, podíváme se. Great bow. Tady další great bow. Vlastně to nic neříká, great bow. Dneska jsem nějaký dutej, co se týče věcí. Fakt dneska mi to nějak moc nemyslí, co se týče itemů, tak se omlouvám, že dneska je to nějaký... Jo, tadle je great bow. Aha. No, nechci, děkuju. Pokus dobrý, ale... Ne, díky. Tak, on když ten Joško teď má 20%, 19% lifesteal, tak na tom bude hodně dobře proti živým nepřátelům. Skoro ho nic jako nezabije, protože on když si prostě nahodí, že jo, ty skilly, tak on tím, jak má velký damage a jak je rychlej, tak on si bude stealovat úplně masivní množství životů. Když si vemte, že on dá damage, třeba když to zredukujeme o nějaký, že jo, armor nepřítele, tak když dá třeba za 1000, tak 20% z toho je prostě 200 životů. To si třeba je schopný vyléčit za jako třikrát za vteřinu třeba. No, takže vemte si, že za vteřinu on si třeba vyléčí takhle, nebo vystýluje 600 životů. Plus pak právě ještě jako pasivním léčením si doplňuje nějaký životy. Že on jako za vteřinu si doplní třeba jako opravdu, by se dalo říct, až 1000 životů. To je jako pro většinu jako nepřátel, je to dost neřešitelný problém v tuhle chvíli. Ale samozřejmě třeba takovej, myslím si, že takový třeba Diablo tím jeho Lightning Infernem může být schopný ho pofoukat.
Já vám nevím, jak rychle vlastně to Inferno dává damage, tak se přiznám, že taky nějak úplně nevím takhle z hlavy a jenom pocitově to je taky tak jako dvakrát za vteřinu. Taky bych řekl, že to dává tak po dvou, třech stovkách, takže ono tam to bude hodně, hodně natěsno si myslím, že by to byl schopnej přežít. Tam problém je v tom, že Diablo má 99. level a kvůli tomu bude dostávat málo zranění a tudíž kvůli tomu si třeba ten žoldák vlastně fyzickým damagem nebude léčit tolik životů z něj. Takže ono nakonec to léčení proti celé tomu Diablovi asi stačit úplně nebude. No, to je jedna z věcí, na kterou třeba hráči nepříliš často myslí, že rozdíl úrovní tady hraje docela roli, takže proti těm bossům ty žoldáci jsou maličko slabší kvůli tomu menšímu damage. No, takže i když má třeba Andariel's Visage, aby měl lifesteal, tak ono, když dáte 50 damage, tak i když máte 100% lifesteal, tak si vystýlujete prostě jenom 50 životů. Takže 50 životů je potom nic, když dostanete za 500 životů ráno. No, tak uvidíme. Doufejme v tom nejlepší možný výsledek tady na Plains of Despair, což by znamenalo, že tu nebudou gloumové. Zatím to vypadá, že tu jsou čistě jenom Venom Lordi, což je ta lepší varianta. Když tady na uvítanou teda minimálně dva unikáty, takže velmi zajímavý. Dokonce imunita na fire, která není proražená, takže velmi silná imunita na oheň. Ale jak vidíte, tak Joško s Valkýrama si s tím poradili. No a já vůbec nemám problém s manou teďka, takže mě vlastně vůbec mě ani netrápí ta cena, že jo, těch skillů na tu manu, takže v pohodě. Další silná imunita, která nejde prorazit, ale ta fyzická část damage na něj bohatě stačí. Potom s Oblivionem už to bude hodně v pohodě. S Oblivionem si myslím, že pak máte i docela dobrý fyzický damage, takže když máte na předmětech potom lifesteal, tak si myslím, že jste schopný i si jako uhýlovat ty životy normálně jako solo těma útokama. Nejsem si jistý, vidíme, jak to potom bude, až takový nějaký předmět najdem, který na to bude vhodný. Ale tak myslím si, že jako papírově, že by to tak mohlo vycházet. Že potom budete schopni si třeba nějakých 100 životů jednou ránou klidně vyléčit a díky tomu právě, díky té rychlosti útoku, to může být docela zásadní v případě toho strafu. A jediný, co potom vždycky bude hrozit, bohužel, tak je to, že zkrátka někam naběhnete do místnosti a dostanete to IKčko takzvaný, takže s tím už se asi nedá úplně nic moc dělat, no. Pokud něco takového bude v endgameu, tam je to trochu blbý, že tam se toho strafeu maličko bojím, že ten strafe asi fakt nebude použitelný a budu tam pak muset používat třeba normálně ohnivý nebo výpušný šípy. No, protože ty mám taky na maximální úrovni, takže místo strafeu můžu používat klidně i je. Ale ten strafe dává docela dobrý damage právě, takže si říkám, že je pro mě lepší ten. A hlavně ten výbušný šíp vystřílíte prostě jenom jeden, kdežto ten strafe prostě střílí šípů 9 a to už je sacra jiný kafe. Můžeme se jako podívat, kolik by to dávalo. Když to tady takhle vyčistím, tak se na to podíváme, co se týče čísel, jak to vypadá. 4 Valkýry s Joškem, to už je docela pěkný. Tak, já to tam takhle nahodím. Teďka mám nějakých kombinovaných 1000 až 1200. A když bych si tam dal Exploding Arrow. No, můžem to zkusit. Mně jde totiž i o
teďka o ten Mana Steel. Jo. OK, tohle vypadá docela zajímavě. Věřím, že to vůbec není jako špatný. Hele, matriarchal byl. Jo, jenom dva sokety. A tak to je škoda. Já říkám, že bych nemusel používat ten strike, že bych to nechal na té Exploding Arrow. Že ta Exploding Arrow tyjo, nabrala fakt jako masivní damage. A hlavně mě to právě nenutí zůstat na místě, že můžu fakt jako vystřelit jeden šíp a můžu takhle různě pobíhat. Tím, že mám tu Meditation Auru, tak se mi doplňuje mana relativně rychle. A nějaký mana steal mám taky, takže na tom nejsme úplně nejhůř, co se týče toho. Tyjo, tohle vypadá fakt jako zajímavé, já možná zůstanu u Exploding Arrow. To chvíli nechám, mně se to docela líbí. Že mě jako mile překvapila rychlost toho útoku. No, já střílím jeden šíp za třetinu vteřiny, takže zhruba 3 šípy za sekundu, řekněme. Tím, že tam je i nějaký pierce, tak jsem třeba schopný trefit nejenom jednoho, ale víc nepřátel. A když to potom dáme právě do nějakého toho Oblivionu, do toho luku, tyjo, tak to vidím jako velký potenciál. A super je, že je to docela dobře rozdělený mezi ten fyzický a ohnivý damage, takže to je právě docela jako fajn, že mám opravdu jako dvě formy damage. No a to vůbec nepoužívám teďka ani ten Curtain of Fire, jo, to ještě je jako věc, kterou jsem zapomněl dodat, že v těch situacích, kam jako nabíhám, tak vůbec nehážu ten Curtain of Fire. Já jsem chtěl zkusit právě samostatnou Exploding Arrow, která bych řekl, že funguje až překvapivě dobře. Právě jak je to ale s Lifestealem. Lifesteal možná bude maličko horší, ale zase na druhou stranu dostat se do situace, kdy bych ten Lifesteal vlastně nutně potřeboval, tak by to byla jakoby moje chyba, takže to není úplně nutný. Ti korpulenti, tyjo, na to hrozně trpí. Ty zabijím hrozně rychle tím ohněm. Že oni mají velkou fyzickou obranu a hodně životů, ale trpí na ten oheň, takže já to dokážu všechno tou Exploding Arrow, já to tím zabiju. Wow. Tak to je asi největší překvapení ze všech. Ten damage output je fakt jako velký. Takhle běžíme společně. To vypadá velmi dobře. Ještě by to chtělo možná nějaký charmy, těm aby se dali dohnat ty rezistence. Já bych potřeboval nejdřív zkusit právě ty rukavice najít. Bych pak věděl jaký konkrétně. No tady vidíte, jak rychle se mi doplňuje ta mana, když náhodou oni přijdu úplně. A a
co jsem to chtěl říct, jo, že pak můžu protáčet ty čármy, mám tam docela dost džuhlu v tom sáčku, v tom váčku, ale problém je v tom, že já nějaký budu potřebovat právě na ten recept, pak potřebujete 3 na to jedno protočení, takže abych jako si zbytečně nevyházel nějaký džemy, nějaký bodíky z toho sáčku, když bych potom měl ty stejný předmět. Že? Tady spíš udělat to tak, že zkusit nejdřív třeba ten crafting, co to udělá za item, a podle toho se pak rozhodnout, že jo, jestli to nedohnat nějakýma právě nějakýma těma charmama. No, řekl bych, že dobrý. Nechce se mi úplně pokoušet jako testovat ten lifesteal. Blbý je, že to člověk nemůže jako vyzkoušet vlastně, kolik si jako stýlujete životů z ní. Že vy vlastně z toho přehledu těch očarování, který máte, tak vy akorát víte, kolik stýlujete procent, že jo, ale museli byste reálně nejdřív vypočítat vlastně, kolik dáváte toho fyzického damage, což se jako těžko dozvíte, protože je to odvislý od toho, kolik mají nepřátelé obranu, rezisty a tak dále, takže ono se to potom dost blbě jako vypočítává. Okay. Takže to by bylo dobrý jako vědět. Podle toho potom i byste jako věděli třeba, co si můžete nebo nemůžete dovolit. Okay, tak tady to asi hodíme. Hodíme spíš takhle. Tam to bylo trošku jako drsný teda. Trošku moc. Sem tam nějaká ta lahvička možná padne na tu manu teda, jak vidno, ale rozhodně je mnohem větší ten damage output, takže mi to vlastně v zásadě nevadí, protože sem tam tu lahvičku pak i najdu na zemi, takže to bude takový jakože 0 od 0 takzvaně. Tohle je hodně zajímavý. No, docela solidní bordel tady děláme teda. Prismatic resistance. No, tady to vidíte, třeba vypadla lahvička, tak se mi to teďka vykrátilo. Ale byl jsem schopný solo zabít i toho unikáta, který tady byl. A nic moc mi neudělali, takže bych řekl, že i ten lifesteal je na tom relativně dobře. A čím víc potom damage budu mít, tím víc i ten mana steel právě bude lepší, bude dostačující. Au. Saver bow. No, pitlordi mají docela dost životů a mají určitě nějaký rezistence. No, ale vypadá to celkem, bych řekl, zajímavě. No, klidně to tady můžu vyfarmit. Ty 4 Valkyrie s tím Joškem jsou v pohodě na to, aby se to tady dalo nějak zvládnout. Super je, že tady nejsou takový ty, jak se jmenujou, Disfigured, myslím, že se jmenujou. Nebo ne, vlastně tady jsou to Damned, že jo, teď je to City of the Damned, tak asi není úplně překvapení, že se jmenují Damned. Město zatracený. Pitlordi jsou nepříjemný, no.
Právě si je to tím, že mají tak velký ty rezistence, asi jo. Ale když po nich jdeme jako single target, tak je to seseká. Seseká dost rychle, ta kombinace Valkýr a toho žoldáka, takže v pohodě. Ale je možná trošičku nebezpečí na tu dálku, že skutečně některý ten monstra mají docela velký damage na dálku, takže tam si musíme trochu pohlídat, aby je to potom nesesmahlo někde. Hlavně v Chaos Sanctuary myslím, že bude trochu problém. Přece jenom Chaos Sanctuary bude plná těch různých monster na dálku. Tady já si akorát udělám trochu pořádek. Tady ještě. Tak, chvilka klidu na oddych. A jede se dál. Dobrý. Tak vás máme na jednu ránu, víceméně. To je víc než dobrý. A jo, tak nějaký lifesteal tam je. Ty netopíři jsou na lifesteal zase dobrý v tom, že oni jak mají dost životů, ale mají úplně nulovou obranu. Tak si z nich vyžerete docela dost životů právě. To v případě těch různých nemrtvých nebo polomrtvých nepřátel jde dost blbě. Já to budu si tady vyběhnout. Trošku asi je nudy. Nechci se mi tam úplně vystavovat tomu nebezpečí všechny, včetně mě, takže to dělám radši takhle. Je člověk trochu víc v bezpečí. No, hned to vypadá, hned ten průchod vypadá jinak, no. Au, já teda dostávám teďka trošku moc ze všech stran. Ale dole jsou chlapci schovaní. Valkýry zatím docela drží. Schválně jsem tady zůstal, abyste měli i nějakou představu o tom, kolik třeba jsem tady schopnej, kolik jsem tady vlastně schopnej třeba najít zkušeností, jo. Není to v tuhle tu chvíli úplně nutný, protože přece jenom 81. level už je dostatečně vysoký, ale určitě ještě budeme muset zapracovat na levelu směrem do budoucna. Nevím, jak je to potom s tím endgamem, přesně si nepamatuju, jaký tam byl, že jo, ten level. Já se přiznám, že vám teďka nemůžu úplně říct nějaké jako doporučení, na kolikátém levelu by bylo asi dobrý tam nebo vhodný tam být. Se nechci tady teďka predikovat jako nějaký čísla, kdyby to bylo dobrý, protože by se pak mohlo stát, že to nebude platit. Ale takový jako střízlivý si myslím, že jako odhad je prostě nějaký ten 85. level, protože vlastně to je nejvyšší level, který můžete ve hře tak nějak víceméně všeobecně najít. Kromě bossů, že jo, samozřejmě Baal, Diablo mají 99. level. Takže to je, řekněme, výjimka z toho. Ale v tom endgameu, v těch trialsech, tak vlastně to nemusí úplně platit. A klidně to může být tak, že tam je i vyšší level monster. A proto vám jako nechci teďka úplně 100% říkat, že bych vám doporučil jít tam třeba na 85. levelu. Protože když se tam pak dostanete na monstra, který mají stay level, tak ten obrovský rozdíl mezi váma v těch úrovních zapříčiní to, že dostanete strašně moc damage. A vlastně toho damage budete i relativně jako málo dávat, jo. Takže tam bych si asi dal maličko jako pozor na to. Tak nepotřebuju asi mít tolik lahviček u sebe.
No, ten damage output už jenom pocitově se mi dost navýšil, protože jsem přestal víceméně používat Curtain of Fire, který jsem předtím používal standardně. Že to docela dlouho trvá, než ty meteory padnou a spíše to jako nějaké jako je to vlastně prostředek, který já házím někam, kde vím, že jsou jako statický ti nepřátelé. Nebo kde třeba je tam jenom jeden single target, takže proti bossům samozřejmě ideální. No nicméně, jako vyfarmil jsem to tady, bych řekl, celkem pohodlně. Je to samozřejmě způsobený teda i tím, že ty nepřátelé tady nebyly nějak extra silný, takže v pohodě. A já si teda dojdu pro skill pointy a dáme to dál do toho critical strikeu, protože teď už jak mám i fyzický damage na té exploding arrow, tak i tohle udělá docela dost. Ono se to nezdá. Tak, předměty mám identifikovaný, takže můžeme začít házet věci sem. Já se teda podívám jenom. Resist, to úplně ne. Increased attack speed 15%, já nevím, kolik je maximum. 9% all resist. Asi nechám. Zbytek asi může padnout pro vědecký účely. A co jsme tady našli? Hele, Cold Resist je 26, super. Tak to je bezvadný. To jsme potřebovali. Tohle to je odpad, staccato. Klasika. Vessel's anointment. To ani nevím, jestli mám. Hvanina už tam máme předělanýho, takže to taky nepotřebujeme. Hele, Tenderizer. Tenderizer je docela dobrý předmět. Je tam ten cold damage. Je to teda udělané jenom na druida, ale nechám si to, protože přemýšlím, že by se to i dalo použít s tím druidem. Je to jednoruční zbraň, která má docela solidní damage a je velmi rychlá. Tohle je odpad a poison resisty si nechám. Jak já to tady udělám, takhle. Takhle, přemýšlet právě, jak tady teďka zmanageovat ten inventář. Tady teda nic. Runu hodíme sem a to je asi vše. A teď teda Face of Horror si tady zase necháme jako levelovací, Tenderizer necháme pro druida. A tady se chci podívat teda. Tady máme Milabregu, tady je Irata, Holy Vessel. Ale něco tady máme. Ale k čemu to teda patří? Tohle? Jo. Že to je pro paladina. Tohle a ty rukavice, že jo? Ne, ten štít. Aha. 15. level. No, by mě docela zajímalo, co to udělá. Faster cast rate, maximum life, mana, fire resist. Proč kladívkáře? Tady increased attack speed, takže Bůh ví, co to bude za set, až bude kompletní. Tohle já můžu teda rozdělat a mám tady 396 gemů, takže přemýšlím, že bych z toho něco utratil ještě na charmy. Já teďka charmy prodám. Nějaký tady ty, že jo, ty nesmysly. Ten důvod je ten, abych věděl, jestli mě to něco nesnižuje. Vypadá to, že ne, že jsem v pohodě. A cold resist je najednou 59%, takže úplně v pohodě. A najít nějaký charm, který mi přidá fire cold nebo poison resisty, a byl bych jako v pohodě. Jo, takže vlastně stačilo by mi třeba vzít tenhle charm. Jenom se podívám. Jo, nedělá to nic, přidává to samozřejmě ty věci, které to tam píše, ale díky tomu to můžu protáčet. Jo, tady dobrý tip.
Taky děkuju, už je to dávno, dávno, co jste mi to tam psali, že to tlačítko na transmute je i tady právě vlevo nahoře, když to potom máte tady. Tak docela takový chytrý od Bonesyho. Life mana docela zajímavý. 40 life. Lightning skills. Nic moc. Cold resist 20%. Bych radši fire resisty, teda když už fire nebo poison. To se cold. A maximum damage k tomu. Napíná 5 mana. 50 many. OK, to už bylo docela zajímavý. Stušené. Combat skills. No tak. Pojď nějaký rezisty. No, pida, poison resisty. Tak. Takže jak já to tady... Jak já to tady udělám? Tak hele... čekat ty klíče. Tohle, takže ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem a vy půjdete sem. Dobrý, takhle. Tak a vezmu si ty poison resisty, protože ty jsou přece jenom trošičku důležitější. Zbylo mi 100 gemů, takže ještě relativně v cajku. A díky tomuhle tomu mám teďka na maximum víceméně na maximum poison resisty, takže se nemusím tolik bát toho poisonu, který je fakt silný. A už mi chybí v podstatě jenom ty fire resistance. To je jako jediný, co mi vlastně v tom buildu teďka chybí. Nepřišel jsem o žádný další schopnosti, protože ještě pořád je tam nějaký prostor. Když se podíváme, tady weight used je 19, takže v pohodě. Myslím si, že od poloviny, od těch 20, pak vám to začíná něco brát. Nejsem si 100% jistý, ale i tak to vypadá, že jsme v pohodě. Tak, a uvidíme, co tady teda je. Vypadá to teda Pitlordi. Relativně v pohodě. A uvidíme, co k ním, no. Aby snajky. Jo. Jako aby snajku, když bude hodně, tak to bude trochu nepříjemný. A Urdarové k ním ještě taky. Ježíš Maria, já jsem zmáčknul asi nějaký tlačítko, že mi zmizely ty ikony tady, že mám toho žoldáka a ty valkýry. A jsem se úplně lek, že tam všichni čtyři zemřeli, nebo všech pět teda, že tam zemřeli všichni, ale asi jsem zmáčknul nějaký tlačítko, jako zkratku pro to, abych je tam viděl. Tohle bych se mohl podívat. 63 defense, 2 sokety, to není úplně blbý, no. No jo, ale kde to tady je, že jo? Tady ne, tohle je jenom kvalita, to nechceme, to budeme muset být někde tady. Quickness, Actil skill, Kazuma, Mouth, Shash, i ten tooltip.
Kamera shake, ne. Subtitles, ne. Ty jo, já nevím, vůbec netuším, kde to tady je. Přemýšlím právě jako čím by to, kterým tlačítkem by to mohlo být, jestli to je jako, jestli to nebyla chyba toho, že jsem dělal tohle. Ale možná bude lepší zkusit to resetnout. To byla asi nějaký grafický glitch asi. Že si neuvědomuju, že by to šlo právě vypnout. Dobrý. V rámci tohohle toho mě to netrápí, že sem jdu znova, protože jenom tady přiběhnu a jsme tam zpátky. Unika. Docela silnej unikát. Měl veškerý ten nepříjemný očarování, že jo? Stone Skin, Lightning Enchanted. Takže zase jsou tady teda Venom Lordi. A k ním červové. Červíci budou asi možná trochu lepší než než ti nemrtví kouzelníci, ale to je víceméně jako jedno, ono asi se jako moc člověk nevybere, že jo. Se z červů je dobrý, že si člověk může vyžrat docela dost many a životů, takže v rámci toho je to trochu lepší a jsou slabí hlavně, no, že vám fakt neublíží, takže se nemusíte bát, že by vás něco zabilo. Byť to třeba je někdy trochu nepříjemný, že to trvá dlouho, než to zabijete, takže se nemusíte potom bát, je taky zase příjemný bonus. Takže taková jako pohodinda, že můžete hodit záda, jen tak vyčilovat. Taková proti těm pitlordům je to trochu nepříjemný, samozřejmě pitlordi dokážou trochu potrápit. U těch stranglerů jediný, co si musíte trochu pohlídat, je to, aby nelítali někde úplně mimo mapu, protože se pak blbě zabíjejí. Nicméně mají málo životů, jak jste viděli, tak je mám na jednu ráno dvě rány, takže v tomhle ohledu se asi nemusím úplně nějak moc bát. Jo, ale když třeba takhle zůstane někde jako mimo mapu, tak je pak blbý, že vám třeba vyžerou i manu. Jo, to je pak občas je to nepříjemný. No, ale vidíte, že ty pitlordi vlastně vydrží mnohem víc než cokoliv jinýho tady, ale jak už jsem říkal před nějakou chvílí, tak ten single target vlastně, když tam do nich začnou útočit i ty Valkyrie, Joško, všichni dohromady, tak nevydrží nic moc. Myslím si, že i s vizírem to budeme mít docela snadný teďka, když už mám ten fyzický damage. Zaměřím na ty stranglery a oni utíkají poměrně rychle ty pitlordy. Mana se mi doplňuje relativně rychle. Takže myslím si, že většina problémů teďka vyřešená za tenhle ten díl. Což je jako wow. Ale samozřejmě vliv na to mají dvě věci, že jo. To, že jsem prostě našel konečně nějaký ty dobrý runy a hlavně teda i ten jeden level, no. Ten 81. level právě mi umožnil teďka opravdu jako mít konečně ty itemy, kterými umožní mít vlastně větší obranu i útok a to do budoucna znamená trošku lepší ten průchod, no. Uvidíme, jak to všechno potom bude fungovat dál v tom pátém aktu. Ten už dneska samozřejmě začínat nebudu, protože už se to trošku začíná natahovat, ale když už jsem takhle daleko, tak už chci doběhnout k tomu Diablovi. A ten pátý akt potom právě, já jsem zvědavej,
jak to bude vypadat s těma multishotama, to, protože tam minimálně v těch prvních pár lokacích to bylo předtím docela drsný v těch předchozích verzích, takže jsem trošku zvědavý, jak to bude vypadat tentokrát, no. Si tam jako nezahřbou zase několikrát. A na druhou stranu už mě to nemusí tolik děsit, protože i když tam budu někde umírat, tak já už vlastně nemám moc prostoru pro ty postihy, protože už teďka mám, že jo, já nevím kolika, 12% postih na životy, kvůli tomu, že už jsem tolikrát umřel, takže tam vlastně to paradoxně už moc prostoru hra nemá na to, aby mě jako potrápila, aby mě to mrzelo, že umírám. A pak když už je nejhůř a vy nemůžete jako zvedat mrtvolu nebo podobné věci, tak pak jako resetujete hru, prostě dáte new game, máte mrtvolu u sebe, přišli jste o pár zkušeností, ale to vás vlastně v rámci toho gameplaye už vlastně nemusí ani vůbec mrzet. No. Takže vlastně paradoxně možná je dobře, když vás zabijou někde na začátku v průběhu hry tolikrát, že pak dostanete to maximální ten maximální postih, který je tuším těch 20% na maximum životů. Na maximum životů a od té doby už vlastně víte, že to nemůže být horší. Tohle bylo zadrsný. Vlastně víte, že to nemůže být horší a díky tomu už můžete hrát v klidu. Jo, že když někde umřete, jak se řekne, no, další smrt, no, co jako. Samozřejmě není to úplně taková jako ideální myšlenka a asi byste to jako neměli brát jako výhodu, ale bohužel to tak jako je, no. Tak, kovář to bude mít za sebou asi poměrně rychle proti tomu crushing blowu. To tak. Já jsem tam sebral nějaký. Já, to jsou asasinský boty. Faster run walk. No, tak ta asasinka bude úplně jako insane asi s tou rychlostí. Potřeboval bych maličko zpomalit, no. Tak, uzavřete sázky. Tak řekneme Tour. Fal je docela OK, no. Jako už jsem viděl lepší runy, ale... Ale budiš, já to nemá moc velký význam teďka už, že těch run člověk nachází přece jenom tolik, že je to v podstatě jedno. Tak, tady už vlastně nemusíme nic. Zaměřím na stranglery. Tady zrovna stranglery jsou nepříjemný v této lokaci, že lítaj kolem té lávy. Takže ten žoldák s těma vašema společníkama často nejsou vůbec schopný je zabít, protože málo kdy máte silný útok na dálku. No, ale vezmete třeba nekromancer, že jo, v případě jenom běžných kostliců. Jako neuděláte nic, tady kolem vás běhá třeba 20 kostlivců a ty koukají vlastně, jak tady lítají strangleři, který vám vyžírají manu, tak to je docela takový jako vtipný. A je to často velmi, velmi jako nepříjemný, když pak nemáte žádný další prostředek, jak ty nepřátelé zabít na dálku, jo? Právě třeba s tím nekromancerem, jo? Vemte si, že vlastně máte třeba kletby, plus kostlivce, na blízko jenom a naběhnete sem, že jo, teď najednou si řeknete, jo, jak já vlastně na dálku zabiju ty monstra, který lítaj nad lávou, kam já nemůžu, no nijak, to je právě ten problém. Takže pak se musíte buď jako úplně vyhnout, nebo to prostě udělat nějak jinak, no. A jediný štěstí je, že ti strangleři jsou fakt slaboučký, že nic nedělají. A jsou nepříjemný skutečně jenom tím, že vám vyžírají tu manu. Tak, já si musím teďka Joška teleportovat k sobě, protože Joško se nám tam zasek maličko. Nevadí, stávají se horší věci.
Jo, právě ti strangleři, jak zůstanou takhle viset nad tou lávou, tak potom s nima blbě jde něco dělat, no. Takže tam pak se vám může jednoduše stát, že s barbarem, s paladinem, úplně jednoduše se tam můžete zaseknout a můžou vám vyžírat manu, no. Takže ono to není nebezpečný, že by vás třeba vysloveně zabili, ale může to být nebezpečný právě kvůli tomu, že když vám vyžerou tu manu, tak pak nemáte možnost, jak zabít to ostatní, co tady je. Jo, takže to je řekněme ten problém, který je s tím spojený. Jinak oni samotný, to je pohodinda, ale potřeboval nějak to portnout dovnitř. Tak, uvidíme teda, jak se předvedeme tady vevnitř, no. Tady už si vypnu mapu, tady už ji nepotřebuju. Jsem si tam trochu naběh, bohužel. Takže docela celá jako v pohodě. Good Bank. To je nějaký Němec asi, Good Bank. Joško, ten tam teda naběhnul do víru dění. Ten to chtěl mít jako plný palby očividně, tak naběhnul do toho úplně nejhoršího mezi ně. Neviděl jsem, že by se mu pohly životy, takže bych řekl, že to myslí docela vážně s tím svým přežitím. Schválně uvidíme, co předvede dál, no. Obávám se, že ale dřív nebo později nastane ta chvíle, kdy dostane počuní od někoho. Trošku pojď mi pomoct, tak? Šikovnej, děkuji. Levion Knighty taková nepříjemná škodná. Další jewel. Tak, můžeme vzít, to jsem si měl nechat na toho Diablo. Škoda. Tipka, no. A tak možná se zresetuje ještě ta šrajna. Tady je vlastně šrajna na fire resistu. Se mi strašně hodila právě proti tomu Diablovi, když pak bude používat ty svoje ohnivý kouzla. Tady po mně jde unikát. Přežil jsem to. Tak, tamhle je vizír. Vizíráme. Tyjo, vizírovi jde prolomit i fire imunita, tak to je hustý. A myslel, že bude mít hodně silnou imunitu, jakoby neprolomitelnou, ale ona prolomit šla, tak to se divím teda. Jsem myslel, že zrovna jedinej z těch všech, který mě tak jako napadali, těch monster, který by tady byli, tak právě u vizíra jsem si myslel, že právě nebude možný mu prolomit tu jeho fire imunitu. A ona šla prolomit. To je zajímavý teda. Ale level, paráda, já se ani nevším, kolik mám zkušeností. Šlo docela dobře, jsem bohužel na sebe namákal nějaký monstra ze zhora, to není úplně ideál. Je tam někdo s multishotem. Nějaký unikát s multishotem tam je. A blbý je, že na mě teďka nahodili teda Decrypify, ale se nedá nic dělat. To se člověk moc nevyhne. Ale se chtěl podívat, co je tady je. Bylo, ne. Ne, dobrý, tady byl ten unikát. No, trošičku mě možná mrzí, že jsem nepřešel možná maličko dřív na tu Exploding Arrow, ale zas na druhou stranu já jsem asi neměl možnosti, jak si doplňovat Reclaim Manu, takže ono by to stejně asi nešlo.
nad tím teďka tak uvažuju. Tak, šup. Hlavně bacha, ať nás nepopouká. Infektor. Tak, zbytek je v pohodě. Běžkovi se vůbec nehnuli ty životy, to je právě to, co jsem říkal s tím lifestealem, jo? Že on má vlastně ten lifesteal tak velký, že i když tam do něj někdo, hele, materiarchalbou, že i když tam do něj někdo jako fouká a postupně mu ubírá nějaký životy, tak on si zkrátka tím lifestealem dokáže vyžrat tolik těch životů během vteřiny, že to zkrátka ani nepoznáte. Což by v podstatě platilo i pro vaší postavu, jo? Kdybyste hráli třeba za Barbara, soustředili se na to a vzali si ty právě dobrý předměty, jako je Andariel's Visage a Rockstopper a další věci, které mají damage redukci a hodně lifesteelu, takže byste měli třeba taky těch 20-30% lifesteel, tak je to jako super, bylo by to poznat, ale tam byste právě narazili na ty problémy s nemrtvejma, kdy z těch nemrtvejch byste si vůbec nežrali, nevyžírali žádný životy, ten lifesteal proti jim nefunguje. A najednou by ten build byl v podstatě poloviční, no, takže tam jako existují právě varianty, které ten lifesteal mají extrémní, ale bohužel ty varianty pak trpí proti těm nemrtvejm. Což se pak ukazuje, že jo, třeba ve druhém aktu na Hell, kde těch nemrtvejch je hodně. I tady ty Knighty, Knighty myslím ale jsou z části. Z části, ale ten byl hnedka tady, jo. Mám pocit, že ale Knighty jsou z části živý. Asi se nepletu. No, tak pojď ty. Bídná duše. Myslíš, jo? Tak okej. Tohle bylo docela chytrý. Že tam nahodil bomb prison. Jo, tady bude trošku vlastně problém. Já ho nechám, aby ho sesekali, protože já nemám proti němu manu. Jo, Joško to zvládá solo, hele. Puf. A je to. Tak Joško s Falkýrema to přežili a úplně v pohodě ho zabili. Tak. Zatleskáme Joškovi. Joško se svojí fortitude to tady usekal, posekal. A za každý level myslím si, že má i dokonce nějaký rezisty, takže on se možná na ty maximální rezisty dostane. Paráda. 2200 životů. Very good. Congratulations. Tak. A má to za sebou, ďábel. Tam jsem si měl právě přehodit na ten strafe. Protože ta Exploding Arrow stojí 17 many a nedává takovej damage. No, proti bossům, takže tam já jsem neměl vlastně tu možnost, jak si ty životy vlastně, nebo manu, jak si je vystýlovat. Je materiarchalbou, která nepřidává vůbec nic, tak to je špatný. To je škoda. To je teda škoda. Tak Soul Shard, mám 59 Soul Shardů, jsem na půl cesty. Na půl cesty k prvnímu NPCčku, nehratelnému. Tak, nevím teda teďka, co přidává esence z Diabla. Unikáty, sety, možná, nevím, přiznám si, že takhle nevím, hledat se mi to teďka nechce. Ještě tam dám tenhle odpad. A jo, ještě tady katan. Staccato, klasika. Angelix, klasika. Nemám na to moc velký štěstí. Enhanced damage, 11% je málo. Tady prodáme tohle. Opravíme, není co opravit, nevadí. A výborně.
Výborně, výborně. Tak, přejte mi trošku štěstíčka. Enhanced damage, attack rating, lightning resist. Wow, paráda. No, konečně něco dobrýho. Konečně něco dobrýho. No, když byste měli možnost třeba... Vemte si, že uděláte třeba čtyř runový slovo. No, že potřebujete 4 runy na runový slovo, který by měl třeba docela dobrý enhanced damage. A dali byste to třeba do obouruční zbraně. Tak ta obouruční zbraň sama o sobě už tak má docela velký damage. A vy byste tam mohli dát ještě třeba tyhle ty dva džuvly předtím, než byste udělali to runový slovo. Takže byste tam do toho strčili dalších 50% enhanced damage. Což už je opravdu hodně. Když si vezmete, tady se podíváte třeba na any weapon a najdeme si tady... Jo, třeba i ta fortitude vlastně, 300% enhanced damage, tak už byste měli 350% enhanced damage. A to už je jako hodně. Samozřejmě existují lepší runový slova ještě. Jo, třeba tady Hand of Justice by bylo právě docela zajímavý mít v tom, u toho žoldáka, protože tam je minus 20% enemy fire rezistence, takže to by se taky docela hodilo. Je tam life stolen per hit, jako 600 high rune je hodně teda, jo, ale zní to docela zajímavě, nicméně tam vy chcete asi něco spíš ještě jako lepšího, jo, tady Breath of Dying, že jo, to je taková jako nejlepší možnost, kterou byste na něj mohli dát, protože tam máte obrovský enhanced damage, 60% increased attack speed, a máte tam 12 až 15% life stolen per hit a o tom jsem teďka mluvil, že jo. Takže Prevent Monster Heal udělá to, že bossy a další silný nepřátelé, který by se jinak léčili, díky tomu úplně vyblokujete. Poison Nova when you kill an enemy, tak to je takový jakože whatever, ale je to úplně skvělý runový slovo. Druhý takový dost podobný je, teďka nevím, jestli to bude asi na mečích, podle mě. Sceptresné Swords, tak je Last Wish, který je taky hodně dobrý, protože tam máte Might Auru, která udělá hodně a je tam 30 až 60% chance to crushing blow. Takže tady vlastně máte takový dvě možnosti, co tam dát. Asi ideální kombinace je mít vlastně oboje dvoje. Jo? Mít Last Wish na jedné zbrani a na any weapon, že jo, jsme tady měli Breath of Dying by byla druhá zbraň. Protože byste tam měli jak ten Life Stolen per hit, tak byste tam právě měli i ten Crushing Blow a další věci. Takže mít to potom na tom žoldákovi, který útočí dvěma zbraněma, že jo, Dual Wield, tak by to bylo asi přece jenom lepší, než když má jenom jednu z těch zbraní, protože ano, je pravda, že ten damage je menší o trošičku, ale vemte si, co všechno to přidává, že jo. Tady máte tu Might Auru na 17. levelu a k tomu jako bonus, že jo, tady máte rychlost útoku, poison novou a tak dál, takže jo, místo Breath of Dying teoreticky můžete dát i něco jiného. Můžete tam dát třeba tady Redemption Auru, jo, Phoenix byste tam mohli teoreticky taky dát, protože Phoenix dělá to stejný, že snižuje enemy fire resistance, akorát tam třeba není ten lifesteal, který byste teoreticky jako využili mnohem víc. No, jinak samozřejmě můžete používat i Grief v kombinaci s Breath of Dying, protože Breath of Dying dává Poison novou a Grief snižuje enemy rezistence Poison, takže tady vlastně se to doplňuje a taky zase dobrá dvojice. A ten Last Wish, no, ten je prostě skvělej, ale vidíte zase ta cena, jo, High Runa 961 a Breath of Dying 1000, takže už jste na 2000. A to jsou dvě zodruny. Jo, takže ono, potom, když si jako vezmete tu cenu, co byste museli jako nazbírat, tak málo kdo si vůbec někdy může dovolit takovouhle kombinaci postavit.
Ale dají se použít i jiný kombinace. Jo, záleží čistě to, co používáte a co si můžete dovolit vzhledem té ceně za ty runy. Takže tak. Asi na závěr nevím, jestli jsem chtěl ještě něco říct. Nemám pocit, že by tady bylo něco, co jsem chtěl dodat, nebo co jsem chtěl ještě udělat před začátkem dalšího aktu. Mám tady nějaký předměty jako připravený, ale teď to bude hlavně o tom čekat na luk. Protože ta harmonie přece jenom jako dobrá je, ale víme, že by to chtělo i něco lepšího. A tam máme těch voleb trošičku i víc. Není to vlastně jenom o... Kde to je? Bows, crossbows. Jsem slepej. Tady. Není to čistě jenom o tom Oblivionu, který je tam asi z nich nejdražší, ale může to být právě třeba i ten Phoenix, protože Phoenix by měl jít do Any Weapon. Vám to tady zase zkusím někde najít, nevím, nějak mi to dneska nemyslí, jo tady, vidíte Any Weapon a i ten Phoenix tam je, takže byste mohli být schopni udělat Phoenix i do luku. Což 400% enhanced damage a minus 28 enemy fire resistance je taky docela dobrý. Záleží právě jenom na tom, kolik si můžete dovolit utratit. Tohle to je 300, 304 high runy a tady Oblivion je 1025, jo, takže jo. Akorát tady s tím rozdílem, že Oblivion snižuje všechny enemy resistance. Jo, takže to je velký rozdíl právě proč si myslím, že třeba tohle je o dost lepší, ale logicky taky je to o tolik dražší potom. Jinak nevím, nenapadá mě teďka, co z těch dalších by tady možná bylo takový jako srovnatelně dobrý. Fate je skvělý runový slovo, když stavíte fyzický buildy. Protože tam máte attack rating, je tam fire damage, takže nějaký elementální damage navíc, je tam solidní enhanced damage a je tam hlavně to fanatismus, který vám přidá strašně moc. A jako bonus all resistance, takže taky příjemný, ale už je to právě poměrně drahý runový slovo. Takže to je řekněme jedno z těch endgameových runových slov, který ve vanilla verzi chcete. Pak Ice, to je další, ale to je pro ty cold skilly, kdybyste používali teda tu jinou kombinaci. Tam zase je úplně to stejný, jo, life stolen per hit, ale hlavní co důležitý, tak prolomíte vlastně ty rezistence a pak tam máte ještě navíc cold skill damage, takže ten damage je hodně dobrý a holy freeze aura, co si budem povídat. Když to nemáte k dispozici, tak asi nic lehčího nebo nic lepšího nenajdete. Wrath asi nic moc, jako cannot be frozen budiš, ale nic moc. A v bow and crossbows jako nemáte moc dalších možností než ty, které jsem teďka ukázal. Pak byste teoreticky museli sázet to na any weapon. A tam si nejsem stoprocentně jistý, jestli všechny tyhle ty runový slova jdou skutečně vyrobit do any weapon. Jo, to znamená, že to můžete vyrobit i právě do těch luků a kuší. To si nejsem stoprocentně jako jistý. Jo. Třeba Call to Arms si nejsem jistý, jestli jsem někdy viděl někoho dělat do luků, jo, nebo něco podobného. Takže přitom to není vůbec špatný runový slovo. Jo. Vemte si, že máte velký útok, solidní enhanced damage, life stolen per hit. Jako bonus navíc samozřejmě ty pokřiky, které vám přidají manu životy a staminu. Takže ono jako ve výsledku proč ne? Jako high runy asi nemáte na 27. levelu, ale co se týče jako kvality toho runového slova, tak je to velmi dobrý. Jenom si říkám právě, jestli jsem někdy viděl Call to Arms někoho dělat do luků nebo do kuší. Asi ne. Jo, ale to je čistě jako moje teďka taková myšlenka, jestli jsem někoho něco takového viděl dělat. Ve vanilla verzi Call to Arms bereme všichni akorát jenom kvůli těm Battle Orderům, že jo, aby jsme měli víc many a víc životů, to je celý. Reálně nikoho jsem moc neviděl používat to jako zbraň přímo jako kterou by používali na útok. Takže nevím, přiznám se, že netuším, ale těch možností je teďka spousta, takže
Uvidíme, co dál. A pro dnešek je to vše, přátelé. Takže vám děkuji, pokud jste to tady se mnou vydrželi celou dobu. Gratuluju. Děkuji za každou podporu v podobě lajků, ale samozřejmě hlavně i komentářů, protože to nás tady všechny drží víc trošičku aktivní v naší malé české kotlině, v naší československé kotlině, ještě nutno dodat. Takže zdravím i bratia na Slovensko a budu se na vás těšit zase s dalším dílem. Takže se do té doby mějte krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a brzo zase na viděnou. Tak ahoj.